Prezidium České marketingové společnosti vyhlásilo letos již po 8. soutěž Marketér roku. Zde v klubu Lávka v Praze si loni převzal cenu inženýr Stanislav Bernard. A kdo získá skleněnou sošku modrého delfína letos? Přihlásit se mohli ti zájemci, kteří se podílejí na rozvoji vlastní firmy, instituce či marketingu všeobecně. Ti lidé musí mít velkou osobní integritu, aby to dokázali překonat a aby dokázali opravdu tu svou vizi, mít vizi a dokázali ji prostě naplňovat. Na titul Marketér roku 2012 bylo vybráno na nominaci 16 kandidátů. Všem byly předány diplomy, věcné ceny od sponzorů a především symboly soutěže Malí delfíni. Jednu z cen převzala také ředitelka divadla Viola za efektivní a netradiční využití marketingu v oblasti kultury. My si sošku někde v našem divadle vystavíme a já jsem velmi ráda, že divadlo Viola do této společnosti patří. Letos poprvé vyhlásila Česká marketingová společnost soutěž pro studenty vysokých škol. Viděla jsem všechny práce, které byly hodnoceny a musím říct, že opravdu studenti ukázali, že jsou velmi šikovní, velmi kreativní a umí krásně prezentovat města, ve kterých studují. Jako ocenění nejvyšší pro titul Marketér roku 2012 byl vítězi předán Velký delfín. Velkého modrého delfína si odnese pan inženýr Radim Jančura. Radim Jančura z Plzeňci Serho. Máme nové projekty, máme RegioJet, máme další věci, které na trhu jsou a samozřejmě pro nás jsou důležití zákazníci. To znamená, my se orientujeme na zákazníka a je velmi důležité, aby ten zákazník byl u nás spokojený. Takže myslím si, že za 20 let práce pana Jančury v dopravě je za co ocenit. Akci také kulturně zpestřili kytaristka Lucie Šťovíková, šanzonierka Zlatka Bartošková a po celý večer hrála k poslechu kapela Bridge Band. Marketéra roku 2012 i další oceněné již známe. My všem gratulujeme, přejeme příjemnou zábavu a těšíme se na příští ročník. Za Vyšší odbornou školu publicistiky Denisa Kučabová.